Na paku, kde nám k dětkovi vyhráváš bodíčky. Tak pojď ještě nějakou parádu, fruit party. Dáme ti dva body za to, že strefil jak bonus, tak nás to udělo do profitu. Ty, tam kdyby byly násobky, tak je to konec. Mazarek 7. Ty kráso, to je šílený. Máš 3 bodíky. Pojď aspoň 100x. Ty krávo, a pojď, pomeranče, je. Milion! Ty vole, kde byly násobky? Víc násobků, o ještě švestky. Švestky jsou v blokádě. Ale luxusní bonus. Jablek, ty to bylo hodně šílený, no. Krásný bonus, dámy a pánové. Kinkaska, právě psi slovy se vstojí, co jako...